Tak, vezu manelkovou zmrzlinu a dám jí do mixéru. Yummy! A co tam ještě dám? Nechutný sýr. Všechno to rozmixuju dohromady. Moc hezká modrá barva, nádherný. Ale naprosto pro mě to smrdí a chutná. Naliju to do zmrzlinovače. Tak a je to, tady je zmrzlina. Měla bych ji ozdobit. Tahle zmrzlina se lépe zdobí žíželama. Fú, to je nechutný. Dám to sem. Tak a teďka udělám druhou zmrzlinu. Vezmu si červenou zmrzku. A teď s tím mám namíchat. S tím lahodným gelem, jasně. Trochu červené, trochu modré. Měla by z toho být lahodná fialková. To je ostružinová. To je fakt dobrý. To je nádhera. Naliju to do mašinky. To je ale barva. A ta chuť je báječná. Ale že to musím něčím posypat. M&M's budou super. Dokonalé. Dám to sem. Zajímalo mě, kdo dostane jakou zmrzlinu. Já začnu první, jo? Hurá! Je moc dobrá. Jo, chci taky. Báječná zmrzlina, výborná. A ten vaflový kornoutek je pěkně křupavý. Je vynikající. Mňam. A teď si jistu svou. Dobrá. Och ne, fuj. To nebudu jíst ani za nic. Yes, je to pro tebe. Fuj, nechutná zmrzlina. Já se pozvracím, už nechci. Radši rychle dojím. Jak to jíš? To je tak nechutný. To je ta nejhorší věc, jakou jsem dojedla. Asi umřu. Ty jsi tak vtipná. Teď budete koukat. Tahle vanilková zmrzlina bude skvělá na můj nápad. S čím jí smíchat? Haha, myslím, že zhosticí. To bude zmrzka. Bude mít jedinečnou chuť. Barva bude určitě krásná. Ale chutná to bude hrozně. Holkám fakt nezávidím. Která z nich to asi dostane, ha? Tak, moje super směs je hotová. Zbývá z ní udělat zmrzlinu. Je opravdu, barva je moc hezká. A já to zmrzlinu ještě ozdobím kočičíma granulema. Fuj, to je hnus. Teď to dám sem a udělám něco lepšího. Let's go. Čokoládová bude dobrá. Tak, musíme to s něčím smíchat. Jahodový syrup bude skvělý. Ještě víc. Bude to sladké, ale hodné. Teď to rozmixuju. Skvělá chuť. To je ono. Naliju to do mašinky. A udělám tu nejlepší čokoládovou zmrzku. A ozdobím ji sladkými barevnými kroužky. Je krásná a dobrá. Dám ji sem. A kdo bude jíst tuhle mňamku? Kdo je ten šťastlivec? Páni, to je zajímavý. Pojďme se rozpočítat. 1, 2, 3. Vyhrál jsem. Podívám se, co mám. What? To je právě hezky. Nemílala jsem se. Co to sakra je? To je hrozný. Chutná to strašně. Yes. Dobrá. A ještě končíš žrádlo. Blá. Hnus. Ty jsi to tak rychle snědla. Teď ty dělej. OK. Jo, já jsem dostala dobrou zmrzku. Je čokoládová paráda. To si dám s radostí. Vezmu si vanilkovou zmrzlinu. Je obyčejná. Musím si něčím doplnit. Tak, ryby jsou tak nechutné. Takže je tam dám všechny. Ještě někdy jsem nedělala zmrzku s rybama. A pro lepší chuť tam dám ještě brokolici. Z toho se povede asi hrozná směs. Ale když se na to jen tak díváte, tak to nepadá tak špatně. Ale já vím, že to chutná hrusně. Tak, už zbývá jen ozdoba.
Marshmallows. Ať si holky myslí, že je to výborné, ale je to hrozné. Dám to do krabice. Tak. Teď se taky vezmu vanilkovou zmrzlinu. A smíchám ji s něčím lahodným. I když ne. Rozmyslela jsem si to. Dám tam tyhle chaluhy. Taková zmrzlina bude mít krásnou zelenou barvu. Dám ji do stroje a udělám zmrzlinu. Taky ji posypu něčím lahodným. Třeba tuhle krásnou sladkou posypkou. Vypadá to báječně, ale ani nebudu mluvit o tom, jak to chutná. Hotovo! Můžu začít první? Co tam je? O, to bude vynikající, krása. Musím to ochutnat. Ale ne, co je to za tvrdou chuť? Fuj, není to dobrý? Musím se dohromady a rychle to sníst. To bylo strašný. Chutná to jako tráva. Teď ty. Jo, jo, co mě asi čeká? A, to je tak krásná, s marshmallows. Vynikající. Ne, milovala jsem se. Chutná to nechutně. Já se pozracím. Dělej, yes. Nemůžu, chutná to jako ryba. Nebudu to. Sněz to. Zkusím to. To se nedá jíst. Tak se podíváme, co tu máme. Už jsem to všechno vymyslela. Vezmu si obyčejnou bílou zmrzlinu. A pro barvu a chuť tam dám tuhle červenou cibuli. Hodně cibule. To je ono. A všechno to doplním nutelou. Myslím, že chuť nutely tohle zmrzlení vůbec nepomůže. Ale to je jedno. A ta barva je pěkná. Nádherná fialová. Ale chutná to hrozně. A jak to smrdí. Tak teďka udělám zmrzlinu. Vypadá lahodně. A navrch dám medvídky Haribo. Jasně, že to vypadá skvěle, ale chuť je prostě odporná. Dám to sem a udělám druhou zmrzlinu. Tentokrát se vezmu duhovou zmrzku. Je perfektní. A dám do ní tyhle slepičí pahejly. A trochu Coca-Cola by taky neuškodilo. Ne, bylo tam celou láhev. To je lepší. Oh yeah. Ano, a ještě tam dám kečup pro plnější chuť. To bude ale nechutná zmrzlina. Fuj, ona zčernela. Oh, nechtěla bych to pít. Zbývá už jen udělat zmrzlinu. Vypadá zajímavě. A teď ji ozdobím tím bílým posypem. Černobílá vypadá skvěle, ale ta chuť je odporná. Tak holky, ochutnejte to. Ty já. Teď se podívám, co mám. Vypadá to hezky, ale jak to asi chutná. O, ne, to se nedá jíst, hrůza. Haha, to máš za to. No drž se, já tě teďka spolknu. Co to tam je, nechápu to, Coca-Cola a kuře. A teď ty jes. Jo, teď já. Fialová, s lahodnými medvídky. Oh my God. Ale ne, to je hrozná zmrzlina. Co to mám s obličejem? Nemůžu jíst, já to nechci. Musíš. Dobrá, budu muset sníst jednu až do konce. Já se pozracím. Ahoj. Tolik věcí. Jako základ si vezmu vanilkovou zmrzlinu. S čím bych ji smíchala tentokrát? Teďka tam dám lahodné sladké Oreo. Miluju ty sušenky, to je paráda. A ještě tam dám nuggetky, bude to zajímavá chuť. Všechno rozmixuju. To bude překvápko. Ta barva je skvělá. Ale na chuť to asi nebude tak dobrý. Samotné nuggetky jsou super, ale se sušenkama to nebude tak dobrý. Posypu to ještě hranolkama. To jsem ale myslel experiment. Takovýhle recept ještě ani neexistuje. Tak a teďka udělám druhou zmrzku. Vezmu si čokoládovou. To je tak dobrá. A dám k ní brné jahody.
Dám tam všechny jahody, co mám. To bude skvělé. A taky tam dám tyhle výborné sushi. Jsem zvědavá, co se z toho povede. Jako vždycky se musíš jen rozmixovat. Už je to hotové. Barva je docela dobrá, ale neochutnala bych to. Teď ještě udělám zmrzlinu a ozdobím ji čokoládovými hoblenkami. Vypadá to výborně. Ale ta vůně je hodně divná. A je to, můžeš se ochutnávat. Uvidíme, kdo bude mít štěstí. Teď ty. OK. To vypadá výborně. Ochutnám. O, no je to tak nějak. Nemůžu se rozhodnout. Není to nejhnusnější. Teď ty. OK. Jsem ready. Hned ji ochutnám. Je čokoládová. Ale chutná nějak divně. Sím jí celou. Nepochopila jsem, co v ní bylo. Ty jo? O jo. Koukej, dojedli jsme to spolu. Skvělý. Ty jo, tolik marmeládových očí. Ty jich máš spoustu, já mám jenom jedno. A to vůbec není vtipný. Vůbec to není vtipný, tu máš. Možná je to jedno oko, ale stejně bude dobrý. Mila je asi naštvaná. Podle mě jí můj vtípek rozveselí. Doufám, že ji nebude připadat až moc drsným. Ale podle mě to bude strašná sranda. Milo, podívej, co jsem si udělal. Strašně to bolí. Oko je pryč. Co? Hrůza, dej to do mě pryč. Co to děláte? Takhle se udusím. Milo, Julie, kvůli tobě trpí. Nemůže dýchat. Mňám, to je dobrutka. A odkud jste vzalo to oko? To je nechutný. Po tomhle blázním žertu je to hodné oko přesně to, co potřebuju. Okay. Souhlasím. Taky se chci rychle pochutnat na svých dobrotách. Podívejte, jaký mám velký oči. Alex, na co čekáš? Já ti sama teďka ty oči sním. To určitě, souhromadu očí zvládnu sám. Možná, že se mnou rozdělíš, prosím. A se mnou taky, jsme kamarádi. Holky, ani to neskoušejte. Stejně ani jeden z vás nic nedám. Co se to děje? Nějak hezky vidím. Bystrozraký Alex. Proč mají všichni tolik dobrot? A já mi jdu jednu sušenku Twix. Doufám, že aspoň bude dobrá. Hej, já nejsem popolnice, abys to po mně házela. Proč vňukáš? Chováš se jako malá holka. Mám nápad, jak rozdělit tu sušenku na několik drobných kousků. Pomůže mi v tom Pilka. Doufám, že Ox zase nebude brečet. Tu máš, Twixko. Hlavně nám neubližuj. Vy jste mi k ničemu. Tupnul jsem se za na Twixku. Hotovo. To je vynikající. Tohle je ten nejlepší Twix, jaký jsem kdy jedla. Teď je teda na mě. Vrhnu se na svý Twixky. Nejprve se ale musí zbavit těch obalů. Teď už to můžu jíst. Mňám, to je tak dobrý. Ale něco tomu chybí. Víte, k čemu se ty sušenky skvěle hodí? K mlíku. Au, proč mi tady všechno lítá do obličeje? Tohle je ta nejlepší kombinace. Čokoládový mlíko, Twix. Skutečný čokoládový ráj.
Já tak nechci, aby to skončilo. Na co se díváte? Alexi, taky bys mohl začít jíst. Okay. Právě mi napadl skvělý nápad. Jen tak jíst je dobrý, ale nudný. Postav z nich obrovskou věž, bude mnohem lepší. A Nutella poslouží jako skvělý cement. Wow, Alexi, my jsme nevěděli, že umíš postavit takovou věž. Jasně, že mohu. Dokážu víc než jen to. Doufám, že tahle věž překoná nějaký rekord. Opravdu chci, aby se od ní všichni dozvěděli. Ona vypadá takhle hodně. Lepší bude prostě sníst. Co to děláte? Proč se ta věž celá klepe? Zničíte jí. Alexi, mrzí nás to. Prostě ty tvixky jsou tak vynikající. To je v poho, zachránila mě Helma. I když te věže je škoda. Páni, tady je celá hora Pringles. A je moje. No, vy jich máte hodně a já mám tenhle maličký brambůrek. Skoro ani není vidět. Musím si na ní vzít lupu. Ten vzorek vypadá dost lákavě. Myslím, že jsem dostala moc dobrý exemplář. Budu ho muset vyzkoušet na vlastní kůži. Vynikající. A taky velmi, velmi malý. Alexi, teď ty. Konečně. Zrovna jsem dostal velký hlad. Kdo tak ho zavírá čipsy? Tak ho to nikdo nemůže ani otevřít. Bude potřeba pomoc navíc. Teď už to je jiná. Teď vám ukážu, jak se to dělá a vy si konečně naučíte jíst chipsy. Hop. A je to. Mňam. Jo, ty chipsy jsou doslova k zbláznění. Konečně se jde na mě, abych si natruhla mňamku. Hej, pozor! Promiň, ale nemohu si nic dělat. Ty bramburky jsou moc dobrý. Au, mohla bys toho nechat, už tak mě bolí hlava. A mě Helma zachrání. Sotva ty rány cítím, ale vím, jak jí můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zneškodit tento zámek z chipsů pomocí tohohle nákladňáku. Je to dobrý, ale dost těžký. Jenom ne brokolici. Co jsem tu dostala za divný semínko? Chutná odporně. Ale myslím, že vím, co s ním dělat. Když to semínko hezky zasadím a budu se o něj starat, vyroste z něj něco lahodného. Sázíš ty a trpíme my. Nechte to s tím ťukáním. Jak dlouho ještě budu muset čekat, než to vyroste? A na co čekáte? Vy určitě stihnete si poradit se svýma brokolicema. Už od pohledu na ní se mi dělá zle. Fuj. Je to, jako by se mi po puse prošla nějaká stará pouliční kočka. Smrdí to strašně. Musím to okamžitě něčím zapít. Počkat, ta voda se mi hodí na zalévání mého semínka. Lidi, něco se děje. Klepe se to. Doufám, že je to bezpečný. Juče se vypěstoval vlastní brokolice. Jo, to je pěkná úrodička. Teď to budeš muset sníst. Ty jsi teda chytrolín. No co, bylo to dobrý? Ne, odporný. A nesmějte se mi. Milo, teď ty. Ne, nechci jíst celou brokolici. Možná, že bych se jí mohla nějak zbavit. Koukejte, tamhle Mickey Mouse. Kde?
Vy jste naivní. Teď se jí musím rychle zbavit. Tak stop, stop. Ty si myslíš, že jsi nejchytřejší? To teda nejsi. Já tě teďka pochytám všechno tu brokolici. Všechno jsem to snědla. No, toho si vyhodila. Já myslím, že jsme kamarádi. Kamarádi se navzájem nepodvádějí, takže dobrou chuť. Páni, to je nádhera. Moc se mi to líbí. A tady je naše čokoládová fontánka. Jste připravené o ní bojovat? Varuji vás, že to nebude snadné. Musíte si dát ruce za záda. Výborně, jde vám to. Čas už běží. Všem hodně štěstí. Tak, nejprve si musím vzít tu fixku. Není to tak snadné, jak jsem si myslela. Ale dokázala jsem to. A teď můžu začít malovat. Ty jsi ale rychlík. My už dávno kreslíme. No to nevadí, já zetka do ženu. Myslím, že mi to docela jde. Podíváme se, jak se vede Mie. Základ už mám hotové. Ale to se mi vůbec nelíbí. Něco tomu chybí. Vymyslela jsem to. Vím, jak udělat opravdu pěknou kresbu. Musím použít fixku. Viděli jste, jak šikovně jsem to víčko sundala? Dobrý nápad, Mio. Tímhle tebe mě prozíš. Co to bylo? Proč Jennifer spadla? Chtěla jsem jen sundat víčko z té fixy. No, mě je zase krok přede mnou. Má krásnou fontánu. Co mám dělat? Mám to. Pomůže mi obyčejné pírko. O ne, já si kýchnu. Ale ne. Podívejte, co se stalo s mojí kresbou. To je hrůza. Jennifer, jak jste mohla udělat? Hej, co se směješ? Tu máš. Mio, proč jsi to udělala? Tak teďka je to sranda. A ještě zničím obrázek, bude to ještě vtipnější. Jennifer, na co se díváš? Chci se mi tak dostat pod ruku? O, myslím, že jsi pršel. Jo, máš velký štěstí. Tak, tak, podíváme se na to. Mia mi zničila kresbu. Věděla jsem, že se mi nebude líbit. Obávám se, že ani moje práce nebyly nejlepší. To už je kvůli Jennifer. Holky, zklamali jste mě. To není dobré. Jsem si jistá, že moje práce se mi bude líbit. Upřímně, není si skoro z čeho vybírat. Dobrá, Jennifer, vyhrála si. Vezmi si fontánu. Páni, tak velká. Závidíte, co? Už dlouho jsem chtěla okudat tuhle čokoládu. A teď jsi mi splnil sen. Oh my God. Neměla bychom jen tak sedět a dívat se na to. Musíme jí tu čokoládu ukrást. Pospěšme si, než to všechno vypije sama. To byl skvělý nápad, Mio. Mňam. Hej, kam se podíval všechno moje čokoláda? Rozhodli jsme se, že se o tebe trochu vezmeme. Ale to není fér. Představuji vám novou cenu. Není roste milý? Jo, skutečný andílek. Pojď sem, kamaráde. O, co pak jsi nám nechal? To fakt bude malat hovínko. Mio, ty jsi tak chytrá. Bravo, vrhněte se na to. Jo, to nevypadá moc hezky. Vůbec mi to nechce kreslit, ale zkusím to. Jinou možnost ani nemám. Kromě toho si nemyslím, že to bude těžké. No, jsem pozadu. Musím je hned dohnat. Myslím, že kreslení nohama bude lepší, než malovat pusou. Odkud se tu bere ten smrad? Fuj, Mio! Skvělý. Už jsem mě sdílal jednu konkurenci. Teď se můžu pustit do malování. Moje šance, že tuhle věc dostanu, se každou chvíli zvyšují. Zbývá už jen trochu. No vidíte, mě už kreslí a já nemůžu vzít ani fixku. Hurá, konečně jsem to dokázala. Jsem o krok blíž k vítězství. Jdeme na to. Jej, ta fixa mi uletěla. Co mám dělat? Že jenom další hnědou už nemám. Dobrá, zkusím to jinou barvou.
Zase ji nemůžu vzít. Co je to za trestání? Páni, mě už to skoro má. Čas už končí. Stop, kde máte práce? Ale ne, nestihla jsem se malovat. A já jsem to stihla. Možná se vám to bude líbit? To pochybuju. Podíváme se, co mají ostatní. Fakt jsem se snažila. To je vidět. Dobrá práce, Mio. A kolik je hodin? Asi jsem docela zaspala. Už mám dokázat práce? Neobtěžuj se, všechno už se rozhodla. Prohrála Kate. Ale ne, není to moje vina, kvůli mě jsem omdlela. Fakt to teďka musím sníst. Fuj, to je právě nechutně. Zkusím to aspoň olíznout. Páni, to je sladěvčké, to je čokoládá pasta. Tak to klidně budu jíst od rána do večera. Je vynikající. Fuj, co to děláš, nech toho. Vy prostě nevíte, jak je to dobré. Já budu zvracet. Radši se otočím. Chcete to ochutnat? No jak chcete. A máme tu dalšího krasavce. To je ale chlupatý miláček, rozkošný. Sedni si maličký. Budeme muset chvíli počkat, než Luky dokončí své práce. Mimochodem, budou se malovat runu na obličej. Začněte! Ten miláček bude můj, uvidíte. Bude to můj nový kamarád. Myslím, že kočičí make-up mi bude moc slušet. Bílá barva je na nic. Radši se vezmu modrou. Podívejte se, jak jsem pěkná. To je ono. A teď se budu věnovat očím. Opravdu ti to sluší? Doufám, že to bude slušet i mě. Stejně nemáte šanci vyhrát. Tak se uklidněte. Já se na to vezmu zrcátko. Tak to bude mnohem jednodušší. Nikdo mi nemůže porazit, to je jistý. No, skoro už to budu mít hotový. Jennifer, jak ti to jde? Nevím, co z toho bude, ale to balování mě opravdu baví. Mě taky. Co? Ještě aby, když použije zrcadlo. To je nespravedlivý. Proč se mě strčila, Mio? Podívej se, co dělá, to není správné. To jo, musíme jí dát lekci, aby už neporušovala pravidla. Kate, donutila jsi nás to udělat, sorry. Nechte toho, stop, Mio, prosím. Moje kresba se rozmazala. Proč jste to udělali? Dělala jsem se s tím tolik práce. Aspoň už nebudeš porušovat pravidla. Zdá se, že Mio si už je jistá svým vítězstvím. To se mi nelíbí. Ahoj, Mio, můžu tě vyrušit? Myslím, že tvoje kresba vypadá trochu špatně. Ale neboj se, pomůžu ti. Hned to napravím. Jen počkej chvíli. Co se děje? Co to děláš? Jak vypadám teďka? Lepší? Mnohem lepší. To už je úplně jiná. Vidím, že jsou všichni hotové. To je skvělé, protože čas právě pršel. Miláčku, nedívej se tam. Není tam nic dobrého. A co já? To je ještě horší. Fakt? O, Jennifer mi to spravila. Ty jsi mě podvedla. Nechápu, co se tam u vás děje. Zdá se, že nemám moc na výběr. Vyhrála Jennifer. Tak běž k ní. Hurá, dokázala jsem to, můj chlupáčku. Pojď sem, obejmu tě. Jej, prosím, mi chce kýchnout. Jennifer je asi alergická na kočky. To je super, do kotě si můžeme vzít. Oj, je mi nějak špatně. Mně se odpočinout. Páni, to je spousta omáček. Už jste zjistili, čím budete malovat. Je čas vám ukázat, co? Obrovskou syrovou rybu, fuj. Myslím, že to nikdo nestojí. Budete se muset snažit, abyste nebyli nejhorší. Omáčky jsou jen vaše. Všem hodně štěstí. Tak, jsem ready bojovat do posledního dechu. Nejsi jediná, Mio. Co se to děje? Jennifer, podívej se sem. Házíš mi ty obaly přímo do obličeje. Oh, promiň, to jsem nechtěla. To je prostě nehorázné. Doufám, že mi už jen z vás nebude rušit. Je čas začít kreslit. Podívám se, co pak tu máme. To je ketchup. Vypadá pěkně.
na papíře, je to dobré. Awesome. Myslím, že je to, co budu používat. A mně se víc líbí žlutá. Je taky jasná. Podívejte se na tu barvu, to je tak nádherná. Kreslit s ní je jedna radost. Škoda, že došla tak rychle. Budu si muset vzít jinou. Hořčice asi půjde. Je to trochu jiný odstín, ale i ten se mi líbí. A teď tam dám kečup. To je skvělá barevná kombinace. Určitě mi teďka nikdo neřekne, že je to špatný. Páni, my už to má hotové. Jo, už mi to moc nezbývá. Dokončuju to. To znamená, že nestíhám. Musím něco naléhavě vymyslet. Já vím. Budu malat všemi omáčkami najednou. Bude to tak mnohem rychlejší. To krásně voní. Nemůžu si pomoct. Musím nějak ochutnat. Skvělý. Nemůžu se od toho otrhnout. Chci víc omáček. Pak jsme to dostali šílenou chuť. Co to dělá, Jennifer? Ovládej se, jinak nebudeš mít čím malovat. A je to, končím. Ale ne. Ty obal mi spadly na kresbu. Ach jo. Nerada vám to říkám, ale čas se krátí. Úplně jsem to zapomněla. A je to, stop. Mňam. Ale ne, nic jsem nenakreslila. Jak jsem mohla? To je neštěstí. Mina kresba je skvělá. No, jsem úplně v háji. Ale ještě není konec. Okay. Promiňte, ale ty omáčky se mi rozlily po celé kresbě. Než to někdo uvidí, musím rychle mít ty kresy. Podívejme se, co mají ostatní. Tady je moje ryba, není to nádhera? Jo, pěkný. A co si myslíte o mé kresbě? Je to jen prázdný list? To nemůže být pravda. Byla jsem podvedena. Jennifer měnila naše kresby. Teď už se nemůžeš nějak dokázat. Takže tu rybu budeš jíst ty, Mio. Dobrou chuť. Z toho smradu se mi dělá špatně. Strašně páchne. S tím nic neuděláš. Musíš jí sníst. A mám geniální plán. Co když tu rybu usmažím? Myslím, že to bude chutat mnohem líp. To jo, s tím hořekem není tak snadný manipulovat. To jo. Promiň, Jennifer, byla to nehoda. Ale upřímně, máš, co si zasloužila. Dost bylo keců. Teď tu rybu pěkně smažím. Páni, to je ohná kručička. Takovou rybu si ráda dám. Wow, taky bych ji klidně ochutnala. Pozdě. Udělal jsi všechno proto, abych tu rybu dostala já. To je taky mné masíčko. Skvělý. Jaká pak bude cena? Jste připraveni? Máte minutu na namalování peněz a pak je dostanete. Čas běží. Už? Tak jdeme na to. Mám jeden nápad. Nejlepší variantou bude to překreslit. Je dobře, že se mi tu povolovala jedna bankovka. Tak čí obličej bych měl použít? Jasně, svůj. To je krasavec. Možná existuje jiný způsob, jak ty peníze získat? Třeba je ukrást. Ne, to ti nevíde. Vrať se rychle na místo. Dobrá, no, stejně tak nechci. Zbývám pár sekund. Čas. Ukažte své kresby. Jak se vám líbí můj výtvor? Výtvor? Taková čmáranice. To je prostě strašné. O umění toho moc nevíš, fousáči. A jak se vám líbí moje kresba? To je hrozný. A moje kresba se vám líbí? Ty jo, nekecej, alespoň jeden dobrý kousek. Jsem spokojený, nech si cenu. Páni, tolik peněz. Stačí se s námi podělit. Teď jsem velmi bohatá. Můžu si koupit všechno, co chci. Tak co, tedy jde na druhé kolo? Tentokrát vítěz získá meloun. A nejen meloun, ale lahodnou, ale mi svěží čerstvě vymačkanou melonovou šťávičku. Yes! Wow! To je hustý. A to je. Tak začněte, čas běží. Už tak honem. Yes. Mám jeden nápad, tak někde se dokonalý kruh. Izolačka mi pomůže. Nejtěžší jsou ty vzory na tom melounu.
jsou tak nejasné a složité. No tak, kreslení jsem stále nejlepší. Určitě se mi to povede. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Páni, tolik toho už máte. To je vše, váš čas vypršel. Takže měním kresbu. Jak se vám líbí moje kresba? No, slušně řečeno, moc se mi to nelíbí. To máš smůlu. A můj? A co? Hrůza. A co moje? Ty to máš vynikající, skvělý, jsi vítězem. Super, věděla jsem, že můžu vyhrát. Zde je tvoje sklenice lahodné šťávy z melounu. Užij si to. Luxusní, zrovna mám takovou žízeň. Všechny jsi oklamala, takže můžeme obalmutit i tebe. No, pojďme zkusit tento džusíček. A já hořím. Co se stalo? Ta šťáva je přece dobrá, vůbec nepálí. Proč je ostrá? Příště aspoň nebudeš podvádět. A teď mám překvapení. Za nejlepší kresbu jeden z vás získá tuhle krásnou papričku. Věřte mi, je vynikající. Váš čas běží. Fuj, nemůžu ji dostat. Čili paprička? Jestli naschvál nakreslím mazanici, tak tu papriku rozhodně nedostanu. A jestli se mi zlomí pastelka, tak to čili určitě neuvidím. Jej, zlomila se. Jaká škoda. A já se budu snažit a krásně malovat. Ho, co kreslíš? A na to vůbec nezáleží. Tak, vaše se krátí. Já vlastně nakreslím KitKat. S čili to rozhodně nemá nic společného. Což znamená, že prohraju. Nápad je to dobrý, ale můj je lepší. Naivko, můj plán vyšel. Váš čas se chýlí ke konci. Už? Super, jsme hotoví. Vivien, mohla jste alespoň zkusit. To je hrůza. Sakra, jaká škoda. A co máte vy? Kytku, miluji květiny. Zadání byla čili paprika. Tak a co máš ty? Papriku. Moc se mi líbí. Ale počkejte. To vůbec není čili. To je KitKat. A Julie dostává KitKat. Jak to, že mi to nenapadlo? No, tady máš svou čokoládovou tyčinku. Super, bude velmi dobrá. Jste ready? Toho se vám určitě bude líbit. OK, další intriky. Čeká na vás burger. Věřte, že to voní prostě báječně. Páni, už ho chci. Tak do toho, váš čas běží. Takže burger. Dokážu nakreslit. Asi. Ne, to je hrůza. Zkusme to znovu. A co to je? Proč je to tak špatné? Páni, Ethanův je mnohem lepší. Musím vyhrát. Mám velký hlad. Prostě si musím dát ten burger. Kresba je vydat, což znamená... Je těžké se udržet na místě. Ano, chápu. Ale to není důležité. Koukni, jak se mi to vede. Co bych měla dělat? Chci jíst. Myslím, že mám nápad. Jestli si trochu ukousnu, někdy si toho nevšimne. A ten burger je fakt dobrý. Váš čas končí. Jsme připraveni. Tak Ethane, tvoje kresba je velmi slabá. Nevyhráváš. A co můj? Ta se mi fakt líbí. Moc líbí. Podívejte se, můj se víc podobá. Burger je okousaný. Jak to? Opravdu je ukouslý. Je to pro mě těžké přiznat, ale vyhráváš. Tak si dej tento burger. Správně, vyhrála jsem. Je výborný. To není fér. Jste připraveni na novou cenu? Raz, dva, tři, čeká na vás kaktus. Podívejte, jak je hezký. Váš čas, jdeme na to. Kaktus? Kaktus se mi nevadí. Dám si ho do pokoje. Je krásný. Představuju si sebe s kaktusem a nelíbí se mi to. Ať se děje, co se děje. Budu kreslit, jak umím. O, taky mám nápad. Nakreslím rybu. Ne.
Rybu? Divný. Dobrá, je to na tobě. No vypadá to, že vám nezbývá moc času. Ano, dokončujte. Ukažte, co se povedlo. To už je konec? No podívejte, jak se vám líbí moje mistrovské dílo? Dílo? To je jen čmáranice, hrůza. Tak hustý, nechtěl jsem kaktus. A já nakreslá rybu. Rybu, dej mi ten výkres. Když jsi nakreslá rybu, tak ji budeš jíst. Co, nechci? Můžeš si za to sama. Máš kreslet podle pravidel. Teda, to je skvělé. Děkuji moc, snažila jsem se. Chytej svůj kaktus, že teď. Ach ne, proč jsem se jen snažila? Teď jsem celá pokrytá bodlinami. Hej, jdeme na to. Jasně, nějak jsem se zamyslel. Tentokrát na nás čekají tyto lahodné donaty. Chcete je? Tak si pospěšte, čas se rozjel. Koblihy? Miluju koblihy. Takže tentokrát se musím opravdu snažit. Ale ty koblihy si dám já. Co to děláš? No jo, je to čmáranice a ne koblihy. Já mám čmáranici? Viděla jsi tu svoji? Jak jen mi to jde? A nakonec můžu přidat trochu posypu. Je to o tolik hezčí. Nyní se podívejte, jak se dopadla moje kresba. Ukažte obrázky. Váš čas vypršel. Jak se vám líbí moje donaty? Jsou k ničemu, nelíbí se mi. To je škoda. A jak se vám líbí moje kresba? Co je to za nesmysl? To je jen čmáranice. Fuj, zůstal jsem jen já. Ale tvoje kresba se mi líbí. Dopadlo to pěkně. Na to máš koblihy. Skvělé, ale musím se podělit se svými kamarádkami. Zajímalo by mě, co bude teď. Zajímá? Tak se podívejte. Čeká na vás iPhone. Páni. Ano, za nejlepší kresbu dostane jeden z vás ten nejlepší telefon. Dobrá je čas začít. Když jsou stopky, musím se pohrabat v kapsách. A to ne. Tady, našel jsem je. Váš čas běží. Nový telefon by mi nevadil. Můj starý už vůbec nefunguje. Tak proč si neprosadit úplně nový iPhone? Dokážu to. iPhone bude můj. Kreslete, snažte se. Tak, určitě bude můj. Už vidím, jaké fotky budu moct dělat se svým novým iPhonem. Bude to cool. Zdá se, že se mi to docela vede. Ale ne, všichni ostatní to mají mnohem lepší. Ne, to tak nepůjde. Musím začít znovu. Zdá se, že to jde. Nic nejde, ach jo. Hej, můžeš být opatrnější. Mám si mě zničila kresbu tou pastelkou. Vypadá to, jestli to docela povedlo. What? A já vůbec nestíhám. Váš čas vypršel. Doufám, že mu můj iPhone nesklame a zachrání mě. Páni, doufám, že si nikdo nevšimne mého malého podvodu. Všiml jsem si. Pochlupte se svými výtvory. Podívejte, co jsem udělala. To není to, co jsem čekal. Maluj dál. A já myslím, že je to cool. A co můj? Velmi jsem se snažil. Tak proč máš to jabko tak křivé? Ne, nehodí se. Tady je moje kresba. To je hustý, to se mi líbí. Ne, je to lež. Není to skutečný obrázek. Dostáváš? Ne, tak nedostaneš nic. Ten iPhone si nechám, rozumíte? On je můj. Tentokrát vás čeká gumový medvídek. Čas letí. Bude můj. Ale ne. Už jsem začala malovat. I jako já. A moc mi to jde. I mně to docela jde. Není to špatné. Líbí se mi. Páni, jsem lepší. Jasně, mám nápad. Pro všechny případy se musím pojistit.
lepší, hepčí. Jak jsem se rozkýchala. No, obrázek je zničený. Nebuď smutná. Ještě není vše ztraceno. Povedlo se, haha. Tak vypadá to, že mi to docela jde. Co je? Co nás strašíš? Ano, proč to děláš? Nechtěla jsem. Váš čas je pršel. Ukažte obrázky. Vidíte? Snažila jsem se. To vidím, ale nemůžu tě za to odměnit. A jak se vám líbí můj medvěd? Medvěd? Vypadá to, jako by to kreslo dítě. To se nehodí. A moje práce je dobrá? Ano, tvoje je velmi cool. Jaká škoda. Vivien získala gumového medvídka. Juchu. A on bručí. Jest rychleji. Dokud nebručí, tak je velmi roztomilý. A dobrý. Miluji svou práci. Můžu klidně celý den sedět, nebo se učit bojovat s katanou. Budu jako želvý ninja. Dobrý den. Přišel jsem na prohlídku jednoho vězně. Nejprve ukažte, co máte v tom kufru. Ne, takové doktory to mít nechceme. Naschledanou. Ale já musím tu prohlídku provést. No, jestli mi nechcete pustit do vězení, tak budu muset vyšetřit vás. S tímto klistýrem. Sunejte si kalhoty, prosím. Víte, ne, raději běžte a zkontrolujte vězně. Vypadá nějak divně. Tady je doktore, koukejte na něj. Co? Jo, jasně, jo. Hrozně bolí žaludek. Zdá se, že je opravdu nemocný. No, nebudu vás rušit. Klistýr, to je osobní záležitost. Podívej, Andy, mám tvého kámoše. Doufám, že jsem nic nespletla. No co, je to on? Můj kámoš? Ne, teď to je kočka. A můj Jerry je... Dobrá, tak jsem to trochu popletla. Ale neboj se, přijdu znova. Přijdeš, ale teď musíš jít pryč. Jsem alergický na kočky. Neboj, vám to i někde se správným mlékem. Hned ti dám a bude to s alergií v pohodě. Ne, injekce není nutná. Raději utíkej za kotětem, nebo se prozradí. Nějak se poradím. Teď si dám výborný obídek. Hej, odkud se to vzala kočka? Jak se sem dostala? No nic, kotě, promiň, ale musím tě vykopnout. Mazej. Mazej. Jejda, načapali nás. Dokud se nespamatuje, musíme rychle vypadnout. Hlavně si příště změnit oplek. Dobrý den, já na úklid. Pustíte mě? Ne, nejlepší tě musím zkontrolovat. Možná máš u sebe něco nebezpečného nebo nezákonného. Nebuďte směšná, já jsem jenom uklízečka. Nechcete KitKat? Páni, díky moc. Ale nemyslete se, že čokoláda je pro mě důležitější než práce. Ukažte mi, co máte v tom belíku? V tom kýblu? Nic tam není. Sakra, co mám dělat? O, mám to. Co děláte? Co mě obtěžujete? Takových, jako vám 10 na každém prstu. Nechte mě to uklidit. Co se to tu děje? Dobrá, běžte. Aspoň to tu bude čistší. Hurá, dík. Andy, mám dvě kámoše. Našel jsem všechny tři? Tři, ale on je jenom jeden. To nemůže být pravda. Našel jsem celé tři zlaté rybky. Rybky? Kdo nazývá ryby miláčkami a kamarádami? Tu není on, můj Jerry. Ne, ticho, policistka jde. Ty ryby. Mám je schovat? Nebo co s nima mám dělat? Kam je mám dát? Jo, jasně, do záchodu. Je tam voda, což znamená, že budou živé a bezpečí. Snad jí nic nedojde. Co se to tu děje? Proč je všechna voda na podlaze? Proč jste přišla? Chystám se jít na velkou. O, tak to musíme naléhavě opustit budovu. Doufám, že Jay najde mého Jerryho. Bez něj se cítím opravdu špatně. Můj pejsek mi moc chybí. Doufám, že se má fajn. Ahoj, jmenuji se James. A přišel jsem zkontrolovat vaši techniku. Tady, můj kufr. Prohladěte ho. Všechno se zdá být v pohodě a můžete pustit.
Běž, ale počkej, stop. Nemohl by se pro začátek podívat na moji židli? Rozbila se mi. Nemůžu nejnormálně sedět. Židle, ano, to se stává často. Všechno jednoduché. Vezmeme běžnou lepící pásku. A je to. Pásku? Ano. No běžte. Zase ze zhora poslali toho nejlevnějšího řemeslníka. No tak pojďte. Zrovna tu máme problém se světlem. Nope. Mohl bys zašroubovat tu žárovku? Hey! Jasně, to je maličkost. Ok. Teď musím vymyslet, jak se dostat k Endymu. Mám to. Stačí vykopat obrovskou díru ve zdi. A pomůžeme s tím kladivo. Ty zdi ve vězení jsou silnější než kdykoliv jinde. No nic, ještě mám mrtačku. Co to je, sakra? Vypadá to, že se budu muset jít něco silnějšího. A teď to určitě půjde. Co se to tam děje? Nic, měním tu žárovku. Konečně Andy uvidí svého kamaráda. Kde je můj Jerry? Do takové díry se rozhodně nevejde. Cože? Krysa? Oh. What? Co se stalo? Odkud se to vzala, Krysa? Uh-oh. Yeah. Dokud není pozdě, musí vypadnout. Hey. Dobrý večer, chytila jsem nebezpečného zločince. Je to Fredka Loupežník. Hey. Musíme ho hrát do cely. Páni, všichni hledají už moc dlouho. Okay. No tak, cely jsou tam. Yummy. Kde je můj banán? Co se to tam děje? Jane, přinesla jsi mi kamaráda. Ano, tady je. No co, jsi rád? Jerry? Ale ty, to je Fredka. Je strašidelná. Toho není můj Jerry. Už je to nebaví, chudák já. Tak, co se tu děje? Minutku. Vy nejste policajt. Musím proti tebe zakročit. A kde jsou mý zbraně? Zdá se, že tenhle zloděj v krádežích opravdový mistr. Co je to? To nebylo pěkné. Musíme jít, promiňte, my se odskočíme. Stůjte, já vás dostanu. Ne, nedohodníš nás, nenecháme se chytit. Víš co? Za toho ti nedám žádné jídlo. No, tady máš banán, budeš ho jíst celý den. Dobrou chuť. Pusťte mě, přinesl jsem jídlo pro vězně. Doufám, že to nemáte žádná zvířata. Měli jsme tu nedávno potíže s jednou Fredkou. Ale prosím vás, co by tam mohlo být za zvíře? To by bylo. No to ano, a dáte mi něco? Já mám takový hlad. Jistě, dejte si. Díky. Konečně se normálně najím. Tak, a odkud je tu ta srst? Myslím, že vím odkud. Andy, to jsem já, Jane. Mám tvého kámoše. Fakt, konečně. Už mi nebavilo čekat. Trvalo mi 2 hodiny, než jsem ho chytila. Je tak rychlý a hbitý. Ale tohle není můj kamarád. Je to králík. Ticho, policistka. A chápu, to vy. A opět se svými zvířety. Co, jakými zvířety? Pod poklicí, oni jsou tam. Ale to ne. Nic tu není. To nemůže být. Něco tam určitě je. Na těch křídlech jsem měla srst. Vidíte, nic tu není, to se vám zdálo. Zdálo? Ne, najdu to. Vím, že to někde schováváš. Co? Já jsem nic neviděl. Prosím, mi dole jídlo. Králík je pašáček. Stihl se schovat pod čepici. Stůj, kam jdeš? Víte, jak Andy, můj, jsem jeho žena. Máme rodinu a malé děťátko. Můžu jít k němu? Chybí nám. Máte dítě? Jistě, pojďte. Andy, ahoj, to jsem zase já.
A zdá se, že tentokrát fakt mám Jerryho. Proč si nesli kohneč, že to je pes? Jerry, konečně jsi se mnou. Ty jsi mi tak chyběl. Pojď ke mně. Hned. O, nevejde se tam. A chytni ho, on utíká. Miluju párky. Co se zase stalo? Proč se naše stanice proměnila v zoologickou zahradu? Hej, pejsku, kam jsi vydal? A zabije mě, pomoc, byla jsem napadena. Vypadá to jako šance pustit Andyho na svobodu. A tady jsou klíče. Můžeš je pustit ven? Jo, hned, budeš na svobodě. Stačí nám vybrat ten správný klíč. Myslím, že vím, jak ho uklidnit. Nechceš párek? Věděla jsem, že ho budeš štít. A teď mazej. Taky si posedíš. Tak, tak, a vy tu děláte co? Nic vlastně, prostě jen stojím. Tak, kamaráde, budeš se s páníčkem. Budete sedět spolu. Hurá, Jerry, konečně jsme spolu. A já můžu jít domů. Ne, udělal jsi nám tu zvěznici zoologickou. Za to ani tebe neuškodí si trochu posadět. Teď už se rozhodněte, nebudete nudit. A já jdu na oběd. No a je to. No holky, dostali jste nás do výzvy. První se podívám do sejfu já. To je super. Dostal jsem mléčný koktejl Snickers. O, jak ho mám vypít? Děláš si srandu? Stačí zatáhnout za to víčko, víš? Proč je to nenapadlo hnedka? Můžu to ochutnat? Jistě, že ne. Je to můj koktejl. Takže ho budu pít já. Ještě ke všemu je moc dobrý. To je mňamka. S nikým se dělit nebudu. Lokomče. Já ti teďka ukážu mňamku. Když je ten koktejl tak dobrý, tak ať ho máš pod svém obličeji. Co jsi to udělala? Už jim nic není. Co jsi nemáš, teďka nemám co pít. To není fér. Takže se teďka podívám na trezoru já. Ryba. Proč jen nedostane koktejl a já rybu? To je tak nechutný a smradlavý. Fuj. Drž si od nás dál. Honem místně, snaž zasmradí celou místnost. Jestli budu zvracet, tak je to vaše vina. O, a to je nechutný. Ne, nemůžu jíst celou. Ale musíš. Dobrá. Wow. Já se teďka z toho pohru pozracím. To je takový hnus. Proč se mi donutili to jíst? Fuj. Sunejte ze mě tu hrůzu. Proč se směješ? Radši si pospíš a otevřel si svůj trezor. Souhlasím, je nejvyšší čas. To je vše. Jen jeden bombonský tlos. Tak to musí být opravdu dobrý. Ne, obyčejný bonbon. Divný. Ty jo. Co se to s tebou děje? Holky, myslím, že mám skytlosničky. Už od dětství jsem je chtěla dostat. Super. Teď mám na sobě nekonečné množství sladkostí. Můžu si vzít taky? Jasně. Mňám. Kate, nejsiš taky? Ne, to už na mě moc. Šílený. To je opravdu jediná skvělá nemoc. Kate, proč to neuchutnáš? Fuj, nechci, to je nechutný. V tomhle kole se první do sejfu podívám já. Tyjo, to je štígro. Nikdy jsem neměla tolik popytů najednou. A ještě neobvyklých popytů. Jsou z želé. Viděli jste už takové někdy? Ne. Chutnají ti vůbec? No jasně, že jo. Jsou prostě báječné. Chci je rychle sníst všechny najednou? To je fakt lahodné. Jo, moc bych se ho dala.
Myslím, že by Kate nevadilo, kdybychom se alespoň ukouzli z jejího zbylého popytu. Jo, myslím, že nebude proti. Tak to teda jsem proti. Ne, ne. Ať vás ani nenapadne šát na moji dobrůdku. Dobrá, co mě asi čeká? Kéž bych to ani nevěděla. Červu se bojím víc než čokoliv jiného na světě. Proč jsem tak potrestaná? To snad ne. Ty? A proč jsem takhle potrestaná já? Sundej ze mě tu hrůzu, prosím. Jasně, mám jeden skvělý nápad. Malý vysavač tě zachrání, Kate. Sláva bohu. Ach ne, jednoho se nevysála. Kde? Který? Toho pod nosem. Jejda, jednoho jsem přehledla, ale to nevadí. Kate, půjď ten vysavač, nelíbej ho. No, moje práce je hotová, to jsem Aleši kulka. Tyjo. Kate, kdyby si viděla svoji pusu, vypadáš jako žába. A smát se problémům jiných lidí není hezké. Za to budeš muset ty červy dojíst. Co jsi to udělala? To je strašný hnus. Dej to ze mě pryč. Honem si podívej, co na tebe čeká v tom trezoru. Uvidím, co to bude. Páni, je tu nějaký lektvar. Doufám, že díky němu se stanu tu nejkrásnější dívkou na světě. To je zvláštní pocit. Co se to se mnou děje? Prosím, pomozte mi. Já jsem tak malička. Vytáhni mě nahoru, prosím. To je roztomilá. Tak se mi chce pohladit. Tyjo, wow. Teď jsem ta nejmenší holka na světě. A má to i své výhody. Teďka je pro mě Kejtin popit obyčejnou trampolínou. To je tak roztomilá, chci si ji pohladit. Au, to bolí. Podívej, co jsi mi udělal s prstem. Měla by se za to zaplatit. Kate, ty chceš taky vidět, jak má holčička boje s červem, že jo? Myslíš, že to bude hodně velká sranda? Jo, do toho, Julčo, do toho, to dáš. Doufám, že to zvládne. Tu máš, na. Jo, takhle se na něj musí. Tu máš. Jo. Juš, já jsem vyhrála. Super. Gratulujeme. To bylo neskutečně cool. Holky, to vše díky vám. Co mě čeká tentokrát? Ale ne. Syrové maso rozhodně nejím. Holky, milí to, ale toho už je moc. Tady máš talíř a dobrou chuť. Vy jsi tak zlý. To není maso, je to skutečná guma. Nemůžu se do něj nic zakousnout. No, už toho mám dost, to stačí. Nůž a vidlička by ti mohly pomoct. Tak se hezky najez. Oj, myslím, že to jsem trochu přehnala. Teď můžu dokonce sníst i talíř. No dobrá. Lidi nevymysleli grilování masa pro nic za nic. Je nemožné ho jíst syrovým. I z jednoho sousta se mi dělá špatně. Už nemůžu. Jučo, koukni se do svýho sejfu. Kouknem se. A na mě tu čeká tahle pěkná kouzelná hůlka. Jaká kouzla asi umí, to by mě zajímalo. Jak to mohu zjistit? Stačí s ní zatočit. Myslím, že už to chápu. Ty jsi mám popálila. Podívej, co jsi udělala. Nestýdíš se zapálení cizích věcí? To ne, já za to můžu ta hůlka. Oj. Dokonce i mě klidně zmrzačí. Polož mi radši na stůl, jo? Než se to všichni spálíme. Okej, tak teď ty. To je jasný. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co mám. A je tam mňamka. Dej i nám ochutnat, prosím. Ruce pryč. Mám jenom jeden belík.
Zmrzly není moc, takže je moje. Taková lžíce se mi nestačí. Potřebuju si vzít něco většího. No, to je hned jiná. Není nic lepšího, než zmrzlina z horkého letního dne. Dej nám aspoň líznout, jen jednou. Ne, vraťte si jazyky do pusy. Lakomče. Kej, co se ti stalo? Jsi nějaká stuhla. No dobrá, já vím, jak ji zachránit před totálním zamrznutím. Hulka mi pomůže. Thank you. Holky, díky moc. Bez vás bych rozmrzla celý den. A takhle jenom hořím. Stop! Tak to je skvělá možnost ohřívat masíčko. Místo syrového si dám vynikající steak. Zrovna jsem dostala docela hlad. Kate, tvoje hořící vlasy mě zachránily, díky. Mňam. Udělala jsem opravdu výborné maso. Díky, Kate. Je čas zjistit, co mě čeká tentokrát. Jo, to je ono. Nutelu miluje každý. A já nejsem výjimkou. Hej, podívej, co se udělala. Žádný problém, hned to napravím. Oh, to bolí. Neházej tady s tím. Už to nebudu dělat, neboj. A teďka, až budu jíst tuhle lahodnou nutelku. Jilčo, a ty o ní nemusíš ani snít. Já jsem jí stihla ochutnat. Jak jsou všichni hladoví. Ale vlastně jsem taky měla kapku. Mňam. Holky, mám problém. Moje ruka uvízla ve sklenici. Pomozte mi dostat ven, prosím. Co pro kamarádku neuděláš? I když jsi s hladovou. No tak dělej, sundej se. Uzbývá jen trochu. Konečně. Ve sklenici zbylo trochu nutely. A je pro nás. Moc díky za pomoc. Myslela jsem si, že budu muset žít se sklenicí na ruce. A tady mi ještě zůstalo. Kate, podívej se do sejfu. Nevoní to moc hezky. Ale ne. Je tu kus odporného strašně smradlavého síra. Holky, tak tohle nad moje síly. Myslím, že ti s Ulčou pomůžeme. Rozhodně. Pomůžeme ti ho nacpat do pusy. Oj ne, mě je špatně. Holky, to bylo prostě nechutný. Mám se pozvracela. Fuj. Jučo, co tam máš ty? To by mě taky moc zajímalo. Wow, konečně budeme volné.